Minulá staletí zanechala naší generaci řadu skvostných a mnoho vynikajících děl hmotné kultury. Ve východočeské metropoli Hradci Králové je jich většina vzácně soustředěna na Velkém náměstí. Představitelé města cílevědomě provádějí rekonstrukce těchto objektů, aby jejich krásu, vytvořenou umem našich předků, obnovili a uchovali pro příští pokolení. V polovině 90. let přišly na řadu i dvě historické radniční budovy, jejichž záchrana již úpěnlivě volala po zásahu restaurátorů a stavitelů. Stará radnice číslo popisné 134 a historicky mladší číslo popisné 1. Rekonstrukcí obou budov byla pověřena veřejnosti již dobře známá stavební firma Fato Invest z Hradce Králové, která po rekonstrukci kapuciánského kláštera v Praze chtěla i na domácí půdě dokázat svoji odbornou spolehlivost a prokázat kvalitu svojí práce. Kvalita rekonstrukčních a restauratérských prací spočívá mimo jiné i v citlivosti k historickému odkazu, k hodnotám, které byly časem a různými stavebními úpravami zakryty. Tak se například při odkrytí podlahové vrstvy v prvním poschodí čelní budovy odhalily stavební prvky dokumentující původní gotický sloh této stavby snad někdy ze 14. století. Teprve při přestavbě v letech 1786 až 89 dostalo přízemí a první patro charakter barokní, stejně jako pozdější dostavba druhého patra a severního i západního traktu, jak dokumentují nalezené písemnosti. Technická zpráva o rekonstrukci požadovala nahrazení zašlých stropů v horním patře novými. To umožnilo využití půdních prostorů pro vybudování dalších místností a zařízení. Zub času se silně podepsal i na dřevěné střešní konstrukci. Nemalým úkolem proto byla obnova střech. Na čelním i jižním traktu byly vybudovány prakticky střechy nové. I zde byla plně respektována původní architektura stavby. Radniční věže si vyžádaly převážnou účast speciálních řemesel, kromě štukatérů, hlavně klempířů. Hodináři však příliš práce neměli, neboť starý nefunkční stroj pouze nahradili moderním elektromotorkem. Do pozlacené báně věže byly znovu uloženy historické dokumenty, které byly doplněny o údaje současně prováděné rekonstrukce. Pozlacené báně hradecké radnice s hvězdami budou znovu zářit do dalších staletí.
úpravu interiéru nebyl kladen technickou správou žádný speciální požadavek. Obecně se předpokládalo využití prostorů v čelní budově převážně pro reprezentační potřeby města a ostatních částí pro obchodní a kancelářské účely. Proto rekonstrukce počítala s variabilní úpravou. Chodba v podstřeší jižního traktu nás přivádí k nově vybudované hale v půdním prostoru, která může sloužit různým kulturním účelům, včetně malé galerie či výstavní síně. Na nádvoří radnice nebyla již obnovena sice zajímavá, avšak architektonicky cizorodá skleněná střecha jehlanového tvaru, která chránila dvůr proti povětrnostním vlivům. Mohl tak být využíván k dražbám a různým utilitárním akcím. Dnes je celá přízemní část koncipována jako veřejný prostor reprezentativního charakteru. Předpokládá se jeho doplnění přenosnou parkovou zelení, kavárnou a prodejními plochami. Náměstí východočeské metropole jako památková rezervace, postupně představující vyvrcholení pěší zóny, tak obdrží v podobě rekonstruovaných radnic další významné historické objekty, které si občané města i turisté budou moci nejen prohlédnout, ale i využít ke krátkému posezení a občerstvení po nedělní procházce. Představitelé královského města na soutoku řek Labe a Orlice tak připravili pro svoje občany na jaro roku 1997 docela hezký dárek. A dodávající stavební firma Fato Invest tím dokumentuje a nabízí svoji schopnost budovat nejen moderní současnou architekturu, ale i restaurovat historické hodnoty a krásu minulých věků, které tak příjemně pohladí oko i duši našeho městského občana poněkud unaveného panelákovou šedí jeho sídlišť.